Zenit, Zeus, zlato, zmije, zola, zrcadlo, zub, sliž zuby, zuby. Zachovat a pěstit si zuby je velmi důležité. Nejen pro jejich krásu, nýbrž především z důvodu zdravotních. Lidé s nemocnými zuby nejsou zdraví. Proto se musíme chránit i před zubními chorobami, zvláště pak před zubním kamenem. Račte zapojit televizi. Zubní kámen je nebezpečným nepřítelem zubů. Nejvíce se tvoří na jejich zadní straně, často vniká hluboko do dásně. Když se nespozoruje a neodstraní včas, zbaví kořen zubu v dásni pevné opory. Tak se mohou i nejzdravější zuby vyvyklat a vypadnout. Dnes je lehké tomu nebezpečí účinně čelit. Používá se zubního krému, který je svým zvláštním a svého druhu jediným složením proti zubnímu kameni účinným. Organická struktura, která zubní kámen stmeluje a pevně přichycuje na zubech, se rozruší, pomalu se uvolňuje její spojení. Pravidelným čištěním zubů se zubní kámen zvolna odstraňuje, takže konečně úplně zmizí. Jeho novému tvoření se zabrání. Tento zubní krém se jmenuje Kalodont. 2krát denně Kalodont proti zubnímu kameni, po celý život krásné a zdravé zuby.